jako fancy entrance. Vždycky 5 minut. A to postují HBSC, OMBAZ, obetiky a trolovacích návětí českých dětí. Dovolte mi, abych tady přivítala pana ministra zdravotnictví Adama Vojtěcha. Dobrý den. Náměstkyně ministra zdravotnictví paní Alenu Štachovou. Dobrý den. Vedoucí kanceláře VHO v České republice pana Stepana Matiče. Pana Michala Salmana z Institutu aktivního životního stylu Univerzity Palackého Bohemnici. Dobrý den. Ředitelku základní školy EDEN, kterou vidí na jejíž půdě se konala tisková konference, paní Janu Juráčkovou. Dobrý den. A pana místostarostu Prahy 10, pana Davida Kašpara. Poprosím pana ministra o úvodní slovo. Dámy a pánové, hezký dobrý den, hezké dobré dopoledne. Dovolte bych vás srdečně přivítal na dnešní tiskové konferenci, kterou jsme uspořádali možná trošku v netradičním prostředí základní školy EDEN, za kterou samozřejmě děkujeme primárně za tu možnost tady tu tiskovou konferenci uspořádat se skvělou kulisou. Za námi vidíte děti sportující, protože my právě dnes vás chceme seznámit s výsledky studie, která proběhla za rok 2018 a která se právě týká životního stylu dětí, jak jsou na tom děti z hlediska nadváhy, z hlediska sportu a tak dále. Ty informace jsou jak negativní, tak pozitivní, jak to tak někdy bývá. Pokud jde o ty negativní, tak pravdou je, že podle vlastně té studie, kterou dělali kolegové z Univerzity Palackého v Olomouci, kterou určitě ještě blíže představí, a ta studie probíhala na vzorku 13 000 dětí ve věku 11, 13 a 15 let, zapojilo se do ní 230 škol, tak z této studie vyplývá, že více než pětina populace dětí ve věku 11 až 15 let má buď nadváhu, nebo je obézní. To znamená, to skutečně není úplně lichotivé číslo a bohužel, pokud se podíváme na meziroční srovnání, tak to ukazuje, že počet dětí s nadměrnou hmotností roste. Co je pozitivní, že naopak se zlepšují, řekněme, stravovací návyky dětí. Dospívající jedí více ovoce, zeleniny, poměrně výrazně více, než třeba i v jiných státech Evropy, a stále méně sladkostí, což si myslím, že je také něco, co můžeme označit za pozitivní trend. Pokud jde o tu hmotnost, tak tady skutečně u těch dětí ve věku 11 až 15 let ty výsledky nejsou úplně optimální. 15% dětí trpí nadváhou a 6% dospívajících dokonce přímo obezitou. Častější problémy s vyšší hmotností mají přitom chlapci než dívky, a to jak v případě nadváhy, tak v případě obezity. Když se podíváme vlastně, jak i děti vnímají vlastně tu svou hmotnost, tak 29% dívek vlastně si ani tu nadváhu nebo obezitu nepřipouští, u chlapců je to dokonce 41%. Na druhou stranu máme tady i případy skupin vlastně dětí, které se považují za tlusté, přitom jsou v normě, a možná to pak může vést naopak k negativnímu trendu zase podvýživy a podváhy u těchto dětí, a o tom ještě budeme také mluvit pan doktor Kalman. Jinak ta studie byla, jak říkám, konstruována na vzorku 13 000 dětí z 230 škol, s tím, že samozřejmě můžeme v ní sledovat i regionální rozdíly, což je velmi, velmi zajímavé, například mezi třeba Prahou, kde dětí, počet dětí s nadváhou nebo obezitou je nejmenší, a naopak třeba nejvíce obezních dětí je v Královéhradeckém kraji. A jak jsem o tom hovořil na začátku, pozitivní trend je, že skutečně děti zlepšují své stravovací návyky, stále častěji tedy sáhnou po ovoci, po zelenině, třeba více i než v některých evropských státech. Bezmála polovina českých dětí sní denně aspoň jeden kus ovoce, což bezesporu můžeme označit za pozitivní. V případě zeleniny se to týká 37% dětí a také vlastně klesá konzumace sladkostí.
My jsme dnes na půdě základní školy Eden, kde kromě jiného tato škola se pyšní titulem Škola podporující zdraví, což je vlastně komunitní program Světové zdravotnické organizace, určitě o něm bude hovořit paní ředitelka. A kromě jiného, my jako Ministerstvo zdravotnictví, když jsme vlastně u toho stravování, také podporujeme, a je to vlastně Státní zdravotní ústav, který se tímto zabývá, projekt Zdravá školní jídelna, což také vlastně zde tato škola naplňuje. Tento projekt, jak jsem říkal, je tedy pod Státním zdravotním ústavem, je do něj zapojeno aktuálně 228 školních jídelen v České, v celé České republice, které aktivně na něm participují. A ještě pak nechám paní náměstkyni Šteflovou, ale v zásadě ten projekt má za cíl, řekněme, vzdělávat personál školních jídelen v oblasti nějakých nutričních standardů, umírněného solení s ohledem právě na dětské strávníky, protože víme, že u nás máme problém dlouhodobě, jak tedy s nadměrnou konzumací cukru, tak právě i solí, otázka používání vlastních čerstvých bylin, sezónních potravin a tak dále. Těch pilířů je tam celá řada a snažíme se tedy cílit jednak na vzdělávání vlastně personálu ve školních jídelnách, pak samozřejmě edukovat, informovat i ty samotné strávníky o tom, co je to zdravá strava, a rovněž motivovat pedagogický sbor a vedení školy, aby se vůbec touto problematikou zabývali, protože je jednoznačné, že právě v této době, řekněme, dětí, které jsou v tom věku kolem 11 až 15 let, tak se formují ty návyky, které pak zůstávají třeba celý život, pokud jsou negativní. A proto je pro nás velmi důležité právě podporovat zdravou stravu, zdravé školní jídelny, ale samozřejmě s tím je související i ta věc, kterou vidíte za námi, a to je pohyb dětí, protože samozřejmě my musíme bojovat proti té nadměrné nadváze a obezitě na několika frontách, jednak tedy pokud je otázku stravování, ale druhá bezesporu otázka podpory pohybu, podpora aktivních přestávek a tak dále. No, za námi vlastně nevidíte žádné hodiny tělocviku, nějaký drill, ale jenom skutečně přirozený pohyb dětí, které jdou na hřiště a přirozeně se hýbou, což je to, co nám často chybí, a v tomto směru jsem rád, že jsou i takovéto školy, jako je Základní škola Eden, které vlastně mají prostředí, které motivuje děti k pohybu. Takže tolik za mě, ještě jednou díky mockrát všem, kteří se na tomto projektu podílejí, a předávám dále slovo. Děkuji. Dobrý den, dámy a pánové, dovolte, abych zde představil výsledky naší HBS studie. Hlavním cílem studie je poskytovat relevantní data a nejenom pro politiky a odbornou veřejnost, ale taky učitelům a také rodičům, ředitelům škol. A druhým hlavním cílem je zlepšit znalosti o zdraví dětí a školáků, přičemž naší hlavní cílovou skupinou jsou 11-letí, 13-letí a 15-letí. V rámci našeho sběru dat sledujeme nejenom nadvahu a obezitu, ale taky další faktory, jako je rizikové chování, konzumace alkoholu, konzumace tabakových výrobků, šikanu, kyberšikanu, násilí, zranění, sexuální chování, a to vše v kontextu sociálního prostředí ve škole, v rodině a mezi vrstevníky. Studie, první sběr data v rámci studie proběhl už v roce 1983-84. Sběr dat se opakuje každé 4 roky. Česká republika se připojila do této studie v roce 1993-1994. V současné době je do studie zapojeno 50 zemí světa, a teď vám tady budu prezentovat hlavně teď české výsledky, teď aktuálně z roku 2018, a mezinárodní výsledky budeme mít hotové tak v únoru, březnu příštího roku. Hlavní zjištění v rámci sběru je, že asi 100 000 dětí v České republice trpí nadváhou, a z toho 30 000 dětí trpí obezitou, a to ve věku 11 až 15 let. U chlapců je to téměř 27%, kteří trpí nadvahou a obezitou, u dívek je to téměř 15%. Pak, když se podíváme na data z roku 2002,
a srovnáme je s lety 2018. Moji prezentaci máte ve svých složkách, takže jedu podle této prezentace. A tak každým rokem sledujeme mírný nárůst nadváhy i obezity, přičemž u chlapců ten nárůst je rychlejší. Dále jsme sledovali i socioekonomické faktory, kdy děti z hůře situovaných rodin trpí třikrát více obezitou než děti, které vyrůstají v těch bohatších rodinách. V těch chudých rodinách je to přes 9% dětí s obezitou a v těch lépe situovaných rodinách jsou to 3%. Dále sledujeme poměrně významné mezikrajské rozdíly, kde v Praze je nejmenší počet dětí, které trpí nadváhou a obezitou. Je to necelých 15%. A pokud se podíváme na sever České republiky, zejména do kraje Ústeckého, tak tam můžeme nalézt největší počet dětí s nadváhou a obezitou, a je to 26%. Dále sledujeme, že 29 dívek s nadváhou či obezitou si tento fakt nepřipouští. Dále u chlapců s nadměrnou hmotností je to dokonce 41%. Dále pak 1/5 dívek s normální hmotností se považuje za tlusté. Na druhém pólu sledujeme taky podváhu, jelikož klesá počet dětí s normální váhou. Buď se děti přesouvají do té kategorie nadváha nebo obezita, nebo do té kategorie podváha. A momentálně v České republice máme 5% dětí, které trpí podváhou, a je, co nás zarazilo, tak jsou to hlavně 11-leté děti. Těch je 7% a 15-letých jsou to necelé 3%. Dále jsme sledovali parametr pravidelné snídání a přes polovinu českých dětí a pravidelně nesnídá. A snídaně je základné, musíte se nastartovat. A pak, když se podíváme do lépe situovaných rodin, tak tam počet dětí, které pravidelně snídají, je mnohem vyšší, je to téměř 60%. A v těch chudších rodinách je to 40% dětí, které pravidelně snídají. Také významně klesá počet dětí, které snídají s věkem. V roce 11-letých je 57%, a 15-letých je 42% dětí, které pravidelně snídají. Co se týče snídaní a mezinárodní pohled, tak patříme pod evropský průměr a sledujeme, že od roku 2014 do roku 2018 poměrně dost významně klesl počet dětí, které pravidelně snídají. Taky jsme se zaměřili na mezikrajské rozdíly. Opět Praha tady z tohoto pohledu vychází nejlépe. V Praze pravidelně snídá 57% dětí a nejhůře vychází Ústecký kraj Karlovy Vary a Liberecký kraj. Tam je to zhruba 48%. Dále nás trošičku zarazala skupinka, která tvoří asi 15% dětí, které nesnídají ve školní dny, ale snídají vyloženě jenom během víkendu, kdy na to mají více času. Konzumace ovoce. 46% dětí pravidelně konzumuje ovoce, přičemž mnohem více dívek, 52% dívek a jen 39% chlapců. S věkem klesá konzumace ovoce, v 11 letech je to 54% a v 15 letech je to jen 34%. Pak, když jsme sledovali vývoj konzumace ovoce mezi lety, tak od roku 2002 do roku 2014 trvale klesala konzumace ovoce a v roce 2014 se ten trend otočil a mezi rokem 2014 a 2018 poměrně významně narostl počet dětí, které pravidelně konzumují ovoce. Řekl bych, že podobný trend vidíme u zeleniny. Zeleninu konzumuje pravidelně trošku méně dětí než ovoce, je to 37%. Opět zde dívky a konzumují zeleninu více než chlapci a opět s věkem klesá pravidelná konzumace zeleniny.
Pak, když se podíváme na rok 2014 a porovnáme ho s rokem 2018, tak opět vidíme poměrně významný nárůst konzumace zeleniny. Děti situované v lepších rodinách dvakrát častěji konzumují ovoce než děti z chudších rodin. Konzumace sladkostí, 21% dětí pravidelně konzumuje sladkosti, není zde rozdíl mezi chlapcemi a dívkami a tady není ani rozdíl mezi dětmi z bohatých rodin a dětmi z chudých rodin. Také jsme zde nenalezli žádné mezikrajské rozdíly. Konzumace sladkostí poměrně dost významně klesla, zejména mezi rokem 2010 a 2014. A mezi rokem 2014 a 2018 stále je sledujeme ten pozitivní trend, kdy klesá počet dětí, které pravidelně konzumují sladkosti. Dále jsme sledovali pravidelné pití obyčejné vody, kdy 72% dětí pravidelně pije obyčejnou vodu, přičemž opět dívky tento zdravotní parametr splňují více, je to 76% dívek a 68% chlapců. A opět se nám zde potvrdil ten socioekonomický faktor, kdy děti z bohatších rodin pijí poměrně mnohem častěji obyčejnou vodu než děti z chudých rodin. A pak, když jsme se podívali na konzumaci nebo na pití obyčejné vody v rámci jednotlivých krajů, tak zde opět Praha vítězí. V Praze 83% dětí pravidelně pije obyčejnou vodu a nejhůře zde vychází opět sever Čech, hlavně Ústecký kraj, kde pouze 62% dětí, takže ten 40% dětí denně nepije obyčejnou vodu. Další parametry, které jsme sledovali, tak je společné stolování. 62% dětí pravidelně stolují s rodinou. Tady v tomto parametru vycházíme jako jeden z nejhorších států vůbec na světě. Rodina se neschází a nestoluje společně. A společné stolování je velmi důležitý jaký parametr funkčnosti rodiny. Od roku 2006 do roku 2018 jsme sledovali konzumace slazených nápojů a každým rokem klesá počet dětí, které pravidelně konzumují slazené nápoje. Ale děti objevily energetické nápoje a 11% dětí v roce 2018 pilo energetické nápoje. Tak, jak je to s pohybovou aktivitou? Tak od roku 2002 do roku 2018 klesá počet dětí, které plní pohybové doporučení Světové zdravotnické organizace, což je 60 minut pohybové aktivity denně. V roce 2002 bylo 31% chlapců, kteří plnili toto pohybové doporučení. V roce 2018 je to pouze 22% chlapců. Pak, když se podíváme vyloženě na 15-leté, teď jsem popisoval děti 11 až 15, ale pak, když bych vyřízel do 15-leté, tak je to jenom 17% 15-letých chlapců, kteří plní pohybové doporučení. U dívek je to ještě horší, kdy v roce 2002 22% dívek plnilo toto pohybové doporučení a v roce 2018 je to 15%. Pak, když bych vypíchl opět jenom 15-leté dívky, tak je to 10% 15-letých dívek, které plní pohybové doporučení. Dále jsme sledovali účast na organizovaném sportu a tady nás překvapilo, že opravdu poměrně velmi vysoké číslo. U 11-letých je to 74% 11-letých dětí, které pravidelně sportují. Ale zjistili jsme, že děti se hýbou, ale to nestačí. Chybí ta habituální pohybová aktivita, ta denní pohybová aktivita, chůze nebo jízda na kole, například do školy. Tak to je za mě vše a předám zpátky. Děkuji, pane doktore, a poprosím paní náměstkyni.
že já naváži na to, co již zde bylo řečeno. Vlastně jsme se opravdu dozvěděli celou řadu dat o výživě nebo o hmotnosti vlastně našich školních dětí, ale také i o té pohybové stránce. Já bych jenom chtěla říct, že vlastně současně, co my můžeme pro to udělat jako ministerstvo zdravotnictví, je, že opravdu se snažíme obě dvě ty komponenty velmi podporovat a myslím si, že především v té oblasti pohybu je to vlastně něco, nechci říct nového, ale poměrně zatím ne úplně běžného. My vlastně vnímáme pohyb jaksi jako součást vše, co souvisí se zdravím, je to vlastně jeden z nejdůležitějších rizikových faktorů spolu právě i tedy s výživou, opravdu patří k těm dvou nejdůležitějším v prevenci chronických neinfekčních onemocnění, to znamená kardiovaskulárních onemocnění, onkologických, diabetu, obezity, respiračních a tak dále. Zkrátka dobře se snažíme jej také dávat nejenom v té oblasti prevence úplně, ale také i do toho léčebného procesu a to je zase další část vlastně dneska činnosti ministerstva, aby opravdu tedy byl pohyb vnímán jako součást toho terapeutického procesu. My na to také máme jakési noty, které jsou nám dány národním programem Zdraví 2020, který už byl schválen v roce 2015 a my jej rozvíjíme a tady v této oblasti opravdu máme také akční plán pro zvyšování pohybové aktivity a my v něm máme celou řadu opatření, která jsou cíleny na různé věkové skupiny, ale pochopitelně ta dětská je pro nás tou nejdůležitější, protože tak, jak si vlastně ten mladý člověk vlastně osvojí ty sportovní dovednosti, pohybové dovednosti, jak má rád pohyb, toto si všechno odnáší potom do života a má ten život trošičku snazší právě v té prevenci všech těch onemocnění. My vlastně vnímáme, že je tady opravdu ten velký nedostatek dneska toho přirozeného pohybu, trošku nás i překvapila ta čísla, že vlastně děti jsou opravdu organizovány a sport dělají nebo pohybově se někde hýbou, ale přeci jenom vlastně oproti té minulosti to není ten přirozený pohyb, který byl prostě už i třeba dopravou do školy a tak dále, to všechno se vlastně mění. A také máme z jiné studie, kterou dělala třeba státní zdravotní ústav, povědomí o tom, že třeba jedna čtvrtina vlastně už předškolních dětí má špatné držení těla, takže vlastně opravdu ty správné pohybové návyky jsou zde velmi důležité. My víme, že také, jestliže máme působit na školy v tomto směru, s naší argumentací vlastně i těch zdravotních dopadů, tak musíme spolupracovat také s ministerstvem školství, což děláme a ten akční plán nám to také umožňuje. My máme pro školy vlastně jasná doporučení. Zavádět aktivní přestávky, aby se děti vlastně hýbaly. Jsou to doporučení, která jdou opravdu napříč vlastně všemi úrovněmi naše školní výchovy. Navyšovat počty hodin pohybu ve školách, kde se domníváme, že to není jenom o těch 2 hodinách nebo 3 hodinách, které jsou v tom pravidelném rozvrhu, ale především o tom odpoledním programu, umožnit zpřístupnit sportoviště škol pro poskončení školní docházky nějakým organizovaným, hlídaným, řekněme, tedy pohybem, kde ale zase dětem vlastně umožníme, aby si osvojovali a vlastně seznamovali se i s některými dalšími možnostmi nějakých sportů, které by je mohly zaujmout a zařazovat také pohyb do předmětů, které primárně nesouvisí s pohybem a mají nepohybový charakter, ale je to i takový ten netradiční způsob třeba nějakých přírodověd a nevím, vlastivěd a jiných i matematiky, kde děti nemusí úplně vždy sedět prostě jenom prostě ve třídách. Máme také tady a chceme, aby se podporovala vůbec to strategické plánování v obcí a vůbec v oblasti sportu. Tady tohle je opravdu velká role i role vlastně komunit, měst, obcí, které musí vytvářet tu infrastrukturu tak, aby skutečně vlastně byl dostatek sportovišť, aby opravdu tam byly ta nabídky k pohybu. A tohle to, proč jsme i zde na Praze 10, má také tu svoji provázanost, že i městská část Prahy 10 vlastně je součástí té národní sítě zdravých měst a vlastně si uvědomuje, že tady opravdu na ní také leží ta velká úloha toho, aby vlastně tady tyhle ty preventivní věci vlastně naplňovala. Tady už bylo také řečeno, že vlastně ministerstvo zdravotnictví podporuje také ty projekty, které se dotýkají výživy a já myslím, že ten projekt státního zdravotního ústavu je velmi cenný. Není
je poměrně nedávný, vznikl v roce 2014 a je důležité, že vlastně je o něj velký zájem, že už dnes je do něj zapojeno 228 školních jídelen, 105 jich dokonce získalo certifikát a 200 vlastně už dnes spolupracuje a čeká vlastně na to, aby oni i také byli zapojeni do tohoto projektu. Ten projekt probíhá na základě vlastně takové spolupráce se Státním zdravotním ústavem prostřednictvím lektorů, kteří se rekrutují z řad nejenom Státního zdravotního ústavu, ale také z hygienických stanic, z nutričních terapeutů a ty právě tedy komunikují se školní danou jídelnou a prostě pomáhají jak vlastně metodicky vést, jak naplňovat ta kritéria, kterých je 10 a je jich celá řada, tak budete mít ve svých dokumentech také i tento materiál k dispozici. A zkrátka není to jenom o té dobré skladbě toho jídelníčku, ale také vést nejenom děti, ale i pedagogy, rodiče k tomu, aby si vlastně tu správnou výživu uvědomovali. Takže tohle to jsou vlastně za nás tuto chvíli aktivity, kterými se snažíme všechny tyto věci vlastně podporovat a já doufám, že se nám to podaří. Děkuji a předávám slovo panu Sedlenu Matičovi. Good morning, Mr. Minister, Madam Deputy Minister. It is a great pleasure to speak here in this lovely open space in a school about one of the great public health problems of the 21st century, which is the obesity. Dobrý den, pane ministře, dobrý den, paní náměstkyně. Jsem rád, že jsem dostal příležitost zde mluvit v tomto krásném prostředí o jedné z hlavních zdravotních hrozeb 21. století, což je obezita. The data that has been presented today and released from the study conducted in 2018 is part of a very large international initiative that goes on for more than 15 years now, surveying high school students' behavior across Europe and also in some countries outside of Europe. Ten výzkum, který byl dneska publikován, je součástí velikého mezinárodního hnutí, který překračuje nejenom Evropu, ale dostává se i do jiných států mimo náš kontinent, který se zaměřuje právě na měření těchto zdravotních parametrů. It is a very complex initiative and also not a cheap one. But as you can see from the data that has been released, it is a very important tool for understanding the trends and the situation in the country and also within the regions in the country. And it's an important policy-making tool to provide evidence for the decisions. Je to, jak vidíte, rozsáhlá iniciativa, není levná. Nicméně data, která poskytuje, ukazují, jak velmi důležité jsou nejenom pro stát jako celek, ale pro jednotlivé regiony, hlavně pro politiku, kterou je potřeba přijmout v těchto otázkách. So the World Health Organization is very happy to have been working for a long time with the Olomouc University on this, because it provides very important information both for the Czech Republic, but also for a wider international setting. WHO má velkou radost, že mohla dlouhodobě takto spolupracovat s Olomouckou univerzitou, protože to poskytuje pro Českou republiku velmi důležité informace a nejen pro ní, i pro regionální větší celky. Now, when we talk about the obesity, I think that the data that we hear from this study in 2018 in the Czech Republic, first of all, it shows some very positive trends. Když se podíváme na data, která se objevila, která jsou ve studii z roku 2018, tak zaprvé ukazují některé velmi pozitivní trendy. And while there is a global increase in obesity and overweightness among children and adults around the world, in Czech Republic the data shows that it's actually stabilized. A zatímco celosvětově čísla obezity mezi dětmi a nadváhy mezi dětmi neustále zrůstají, v České republice nejnovější data ukazují, že se situace stabilizovala. The trends in terms of nutrition of high school students, but also of younger children, and we get the data from another surveillance initiative, COSI, in which Czech Republic is also participating,
It shows that they had the interventions both in schools and outside of schools, and promotion of good nutrition has brought results. Co se týče výživy nejenom dětí základního školního věku, ale i ze středních škol, protože ty jsou taky sledovány v rámci jiné iniciativy, která se jmenuje, která má zkratku KOZI, ukazují, že opatření, která jsou v této otázce přijata a vlastně podpora zdravé výživy má již výsledky. One area that is a bit puzzling here is the physical activity, because it's a very low number of high school students or even younger children who are physically active. Girls even less than the boys. Co je jedna oblast, která vyvolává otazníky, to je oblast fyzické vlastně aktivity. A v této oblasti je vidět, že fyzická aktivita u dětí je velmi nízká, a to u dívek ještě nižší než u chlapců. So on a number of indicators, Czech Republic is doing very well in comparison with other countries, but on physical activity of young people and children, it is below the average, I would say. Zatímco v mnoha dalších oblastech Česká republika má výsledky vynikající, nadprůměrné, v případě fyzické aktivity jak dětí, tak i dospívajících je podprůměrná. And at the same time, adult population in Czech Republic is very physically active. A navíc je k tomu třeba připočíst skutečnost, že dospělá populace České republiky je fyzicky aktivní velmi vysokou mírou. So I think it would be very beneficial for further interventions and work to understand what other measures can be introduced or strengthened in order to bring up the physical activity levels of young people to those of the adults in the Czech Republic. Takže by bylo velmi významné a důležité sledovat v dalších fázích výzkumu, jakým způsobem, jaká opatření je možno přijmout, aby se fyzická aktivita dětí a dospívajících zvýšila na úroveň, která převládá v dospělé populaci. But we should remember here that obesity is a very complex problem, and it's determined by a number of factors, from commercial interests to school programs, to how we organize our cities and how we make the opportunities for people for physical activity and active transportation, for example. Musíme mít ale na paměti, že obezita je problém velmi komplexního charakteru. Mají na ní vliv celá řada komerčních faktorů, zájmu, školní programy, ale i také, jakým způsobem jsou organizována naše města a obce, například jakým způsobem umožňují dopravu do škol vlastně chůzí nebo bez dopravních prostředků. And it also means that in order to improve the levels of physical activity requires various players to pull weight in this. And Ministry of Health and the health sector are not the only ones who have a responsibility to act. A to také znamená, že zodpovědnost za zlepšení této oblasti neleží jenom na Ministerstvu zdravotnictví a na zdravotnickém sektoru, ale i na celé řadě dalších hráčů na tomto poli. The comparison between different regions in the Czech Republic also shows that there are places where things are going very well. Také porovnání mezi jednotlivými regiony v České republice ukazují, že jsou některé regiony, kde je situace velmi dobrá. So there is certainly an opportunity to learn between different regions what programs and interventions could work and bring good results. Takže je zde i příležitost, aby se z těch lepších regionů vyšlo poučení, které by bylo pak možno aplikovat na ostatní oblasti a zlepšit jejich výsledky. So I will stop here. I would thank you for the initiative. I would thank the Minister of Health for trusting the operational research of this kind, which brings very important data for decision making, and also for sustaining a very large number of projects that did make a difference in the past 5 years.
Takže tímto bych chtěl skončit a na závěr bych chtěl poděkovat ministerstvu za tuto iniciativu, která přináší velké množství velmi důležitých dat a i za podporu celé řady dalších projektů, které za posledních 5 let přinesly velmi dobré výsledky. Děkuji a poprosím paní ředitelku Horáčkovou. Ještě jednou dobrý den, já bych vás ráda přivítala v naší škole, respektive u naší školy. A bylo mi líto, že jste nepřišli o hodinu dřív, protože v 9:30 jste mohli ve školní jídelně vidět, jak děti svačí, což je jeden z mnoha takových drobných projektů, které realizujeme pro to, aby ta čísla, která jsme tady od pana doktora slyšeli, výsledky výzkumu nebyla tak smutná. Naše škola je v projektu škol podporujících zdraví od roku 2009. My jsme se v tom roce 2009 k tomhle projektu zhlédli. Nám se líbilo holistické pojetí toho projektu, kdy vlastně na zdraví se kouká ze všech možných úhlů, nejenom na zdraví fyzické, ale i psychické a sociální. To znamená, že se snažíme v rámci toho projektu, aby to, co ve škole dělali vědomě, i to, co se tam děje živelně, bylo pro zdraví dětí. Znamenalo to, že jsme museli vytvořit projekt, který jsme museli obhájit a který periodicky musíme obhajovat každé 4 roky. Plus vlastně každý rok musíme dělat aktualizaci toho prováděcího plánu, což znamená, že to je něco, co nemůže upadnout v zapomnění, protože na té aktualizaci pracují všichni učitelé, celý pedagogický sbor. Ten projekt školy podporující zdraví, zkráceně zdravá škola, stojí vlastně na 3 pilířích. První pilíř je pohoda prostředí, organizačního, sociálního a materiálního. Když uvedu nějaký drobný příklad, tak jde o to, že vlastně potřebujeme pro naše žáky všechno možné pro to, aby se učili podle nejnovějších moderních trendů. A samozřejmě, že to v případě zdravé a sportovní školy znamená třeba taky udržbu sportovišť a tak dále. Zrovna dnes odpoledne jdu na jednání o rozpočtu a jsem ráda, že určitě zase dopadne dobře, protože zřizovatel školy Městská část Prahy 10 nám v tomhle tom poskytuje velkou podporu. Druhým pilířem školy podporující zdraví je zdravé učení, což je úplně to asi nejzásadnější pro pedagogy. Znamená to přiměřenost, spoluúčast, spolupráci, motivující hodnocení, možnost výběru, smysluplnost. Co se týče tohoto pilíře, tak zase jeden drobný příklad. V učebním plánu máme více hodin tělesné výchovy, to znamená na prvním stupni 3 hodiny, na druhém stupni 5 hodin, s tím, že máme ještě předmět zdravotní výchova od 7. do 9. ročníku. Je to vlastně předmět, na který jsme si vyhradili část učebního plánu protože si myslím, že problém obezity nelze redukovat na problém zdravého stravování a pohybu, protože je to problém postojů dětí a děti potřebují informace. Potřebují si umět spočítat své BMI, potřebují vědět, co to znamená zdravý nákup, potřebují číst obaly na potravinových výrobcích a tak dále. V tomhle smyslu bych zase ráda poděkovala za zmírnění pamlskové vyhlášky, která nám nepomohla, protože zákazy nejsou tou správnou cestou k vytváření postojů dětí. Třetím pilířem zdravé školy je otevřené partnerství, čím se myslí to, aby škola byla demokratickým společenstvím a aby byla taky nějakým vzdělanostním centrem obce. Takže jsem si vzpomněla, že jsme před časem jednu z rodičovských kavárn, kterou jsme organizovali právě na téma výživy dětí. Když vidíte tu kulisu za námi, tak i samozřejmě tam vidíte dítě, které postavou zbuduje dojem, že to bude dítě s nadváhou nebo možná dokonce dítě obézní, i když jich to ve srovnání s jinými školami máme určitě méně. Je ale důležité, že vzdělávací program je stejný pro všechny, to znamená v jedné třídě se setkávají děti, které dělají sport i na vrcholové úrovni, a i ti, kteří jsou jenom rekreačními sportovci anebo sledují sportovní přenosy u televize. Jde vlastně i o to sdílení toho životního stylu, což si myslím, že je pro prevenci obezity asi zásadní.
Děkuji. A na závěr poprosím pana místopředsedu, pana Davida Kašpara. Děkuji za slovo, nic se neděje. Tak já vás tady po několikáté vítám na území Prahy 10 mezi Doskočištěm a Tartanovou dráhou. Já si dovolím taky použít pojem, který použila paní ředitelka, to holistické pojetí tématu zdraví, proto si myslím, že rolí městské části. Tak co my jako městská část můžeme, jak můžeme přispět? My máme docela zajímavé řešení a tím je, že my na jaksi zajištění stravování ve školách máme zřízenou příspěvkovou organizaci školní jídelny Praha 10. Zde pan ředitel Tiška, když tak může potom následně vám odpovědět všechny detaily. On dokonce je autorem takového desatera kvality stravování, to znamená zásadně potraviny zdravé, lokální potraviny, zásadně omezování sladidel a koření, salátový bar do každé školy a tak dále. To znamená konkrétní skutečně řešení, která jdou přímo do těch školských zřízení. To znamená podpora stravování v tomto jednoznačně a zdravého stravování. To je jednoznačně naší priorita. Samozřejmě zmiňovaný pohyb, jakkoliv k tomu nemůžeme přímo nutit, tak můžeme samozřejmě podpořit a děláme to. Podporujeme ředitele skrze rozpočtové nějaké opatření k tomu, aby mohli na svých školách realizovat a podporovat sportovní aktivity. Podporujeme i třeba školy v přírodě. Máme určitě, víte, horský hotel, který je snad možná nejvýše položeným zařízením pro to zlehčuji samozřejmě, pro konání pobytu dětí v přírodě, což už jenom to samo o sobě, pobyt na čerstvém vzduchu samozřejmě jaké přispívá k jejímu zdraví a k poklesu tělesné váhy. Pořádáme letní tábory, příměstské tábory i o prázdninách. Tam, kde by škola možná měla si odpočinout, tak i my o prázdninách pořádáme aktivity pro naše žáky. Ale myslím si, že bychom nemohli tyto věci a tato opatření implementovat nebo zavádět, kdybychom sami se nesnažili být zdravými, tudíž zdravou městskou částí. Ono to tady padlo, jsme součástí městské agendy 21, což samo o sobě znamená, že se hlásíme k tomu být zdravými v tom holistickém slova smyslu, o kterém mluvila paní ředitelka. Ale v té praxi to zase znamená, že podporujeme třeba infrastrukturu, Tartanová dráha, Doskočiště, ale i park třeba, nebo obecně přístup k tomu, že školní hřiště mají být využívány odpoledne jako volnočasová pro rodiny s dětmi, pro děti jako takové. Znamená ten přirozený pohyb, nejenom organizovaný, ale i přirozený. Padla tady chůze, za mě chůze je ten nejlepší pohyb, který máme. Možná kdyby všechny děti chodili do školy pěši, že by to bylo vyřešené, ale to asi taky tak jednoduché. No a ještě si dovolím, protože mám to poslední slovo, tak takovou úvahu na závěr. Jestli jsem dobře poslouchal, tak z té studie vyplynulo, že vlastně největší problém s obezitou mají skupiny sociálně slabších vrstev obyvatel. A to jsou většinou skupiny, které jsou méně vzdělané. Tak mi napadá, že jestli bychom podporovali vzdělanost, tak jestli bychom tím zároveň také nebojovali proti té obezitě, což si myslím, že tady na půdě základní školy je taková hezká tečka za těmi proslovy. Tak děkuji ještě jednou za účast a určitě diskuze pokračuje. Děkuji všem řečníkům a nyní dávám prostor pro vaše dotazy. Pravděpodobně bylo řečeno vše.